15 let, jo. LOL, GG, VP. Je to brutální doba, to v podstatě polovina mýho života. A v Česku to můžete mít legálně pohlavní styk. Nejvíc vzpomínám na kariéru ve sobě, bylo to kamarádství. A kamarádství nejenom mezi hráčima, ale i mezi manažerama. A ať už s Kopem nebo Nudlákem samozřejmě, který víceméně procestoval s náma celou Evropu v autě a vlastně odřídil většinou. A spali jsme nejspíš, když teďka přemýšlím, možná i na tajňáka v nějakých takových těch metr na metr F1 hotele v 6 lidech. A já si teďka vzpomínám, že jsme byli fakt jako namyšlený děcka, a který měli pravdu, ale víckrát jich neměli a musel to s náma vydržet, takže Nudláku, ty vole, seš king. Každopádně velká gratulace, to, že slavíte 15 let, znamená, že s váma lidi rádi dělají a že zároveň jiný lidi baví to, co děláte, tak já doufám, že vymyslíte další parádní akce, jako třeba Red Bull ultimátní hráč, na který s láskou vzpomínám. A i když jsme ty hry asi každý vnímali trošku jinak, vy víc ze světa e-sportu, já už je víc ty klasický singleplayerový, tak myslím, že nám šlo o to podobný a to ukázat, že ty hry vlastně, když se to extrémně nepřehání, může být fantastická zábava. Tak rozhodně to hezky oslavte, máte co slavit. Dámy a pánové, 15 let, klobouček Láďo, myslím si, že eSuba patří k pilířům českého gamingu a vychovala spoustu legendárních hráčů a je to za mě nejúspěšnější organizace. Luboš Mírlaker, Freddy Harpner, Benky Henky, Miach Jejky, odstraňovač Herdin. Já dvojnásobný mistr České republiky v počítačových hrách, pětinásobný mistr Banu a bývalý kapitán League of Legends sekce eSuby přeji svému rodnému týmu vše nejlepší 15. narozeninám. Doufám, že se vám bude darit minimálně tak dobré jako doteraz a určitě má vaša organizace velké místo aj v mém srdci, keďže vďaka nej jsem prerazil do zahraničí a vďaka nej jsem vyhrál prvé turnaje, takže velká vďaka a doufám, že se vám bude darit. Čau, čau. Spoustu titulů, spoustu fanoušků, spoustu hejtu a spoustu radosti. Veľa štědrých sponzorů a partnerů a hlavně veľa úspěšných sekcí. Ať se daří, nejlepší organizace v Česku. Přeju eSuby, ať se sebou nenechá v žádném případě. A já doufám, že se uvidíme u dalších 15 a že se uvidíme zase někdy spolu na bojišti. To by bylo dobrý.